Mrzí mě ta vaše náhrada, chlopně. Nemám své operační čepice. To víte, vedou se tu bláznivé řeči o počtu úmrtí po třech a po sedm. A neposlali je jinam? Kolik plánovaných operací bylo zrušeno? Tohle je třetí. A jaké důvody chirurgové uvádějí? Já mám radši vlastní čapky. Nebudete si odkládat operace, protože nemáte čepice. Rozumíte? Já jsem nic neodložil. Ne, jsem zvědav, kde se je chystáte najít. Nikdo nezmění rozpis bez mého povolení. Nikdo. Paráda. Žádná krev, tak není co zachraňovat. Úplně mrtvo. Co to tady povídáte, Kristýno? Řekla si to slovo. O tom se nemá mluvit. Ale když někdo řekne, že je mrtvo, to můžete neznamená... Můžete nám někdo pomoct? Vykašlává krev! Pomaly, vemte to. Denny Duke. To mám já. Ten je můj. Je pacient obou, rychle. Další dva. Díky. Youngová první je váš. Grejová máte číslo dvě. Per. Jesse Fanon, 32, nepřepoutaný řidič, náraz do zadní části vozidla. Hlavou narazil kolmo do předního skla. Tlak 120, palpitace, puls 75. Co uděláte? Screening a sekundární studie a CT hlavy a rentgen. Dobře, tak potom pípněte všechno. Počítám, zahoukání sireny. Stůjte, dokud to nezahouká 30krát. Tenhle bude asi taky OCD. Nicky Ratlinová, nízký tlak. Stěžuje si na bolest nohy a v hrudníku. Co se stalo? Udeřil do mě blesk. Dá se vyčarovat náhoda? Televize Prima uvádí Chirurgové. Pověra. V horoskopu jsem měla dnes, buďte radši doma. Skopec, ten byl naprosto jasný. No jo, asi tam mohlo být, nechoďte z domu, pokud nechcete, aby do vás uhodil blesk. Počkejte, slečno Ratlinová, nemáte žádné známky zranění od...